mi má něco za zlý, čím jsem se stál, tím jsem rád. Jak já život znám, s námi málo se mazlí, mě aspoň skříp kolikrát. Já žil, jak jsem žil, zaplať Bůh vždycky po svým, tak svou píseň dál. Spoustu žen jsem znal, však s láskou spíš si hrál. Já jsem, jaký jsem, trochu hráč málo platný, sám sebe neznám i znám. Dny mý byly rušný, někdy fajn, někdy špatný, na žádnej z nich nežehrám. Já svý chyby znal, ale ne jejich pramen, byl jsem i mistrák a byl jsem i plamen. Já žil, jak já žil, a tak posím žít si dál. Spoustu žen jsem znal, však s láskou spíš si hrál. Já jsem, jaký jsem, trochu hráč málo platný, sám sebe neznám i znám. Dny mý byly rušný, někdy fajn, někdy špatný, na žádnej z nich nežehrám. Žádnej lítostnej nářek a smutek, já žil, jak já žil, a tak po svým žít chci dál. Vítejte, přátelé, jsem rád, že jste všichni přijali mé pozvání k tomuto malému setkání v Lucerně. Důvodu k jeho uspořádání bylo víc, ale nebudu je tady všechny vyjmenovávat, abych tady zbytečně nezdržoval. Lucerna je prostě ideální místo pro podobná setkání. Lucerna, tady vždycky byla fantastická atmosféra a já věřím, že dneska to nebude jiné. Ano, Lucerna je moje veliká láska. I když jsem jí v poslední době tak trochu nevěrný se sportovní halou. Ale Lucerna není žárlivá. Lucerna mě nic nevyčetla, když jsem se k ní dneska vracel. Takže, přátelé, ještě jednou vítám vás a začínáme. Jen důvtip a šarm, to se snadno říká, snadné se zdá. Dík, mý přátelé, dík, já v úzkých však jsem, když mi schází nápad, nejsem nápadník. Jsi velká křížovka, lásko má, já amatérský křížovka. Proč ten, kdo touží mít tě normálně rád, se musí Einsteinem stát? Bourám sám
vzájem přízeň a žár. Čím je ti zlákám já? No a já už léta zápasím s tím. Dál si rébusů král, džin vlávy mých snů, si jak tajné písmo tajných významů. Si těžká hádanka, lásko má, já amatérský hádanka. Proč ten, kdo touží mít tě normálně rád, se musí Einsteinem stát? Bourám sály svou písní, dávám všechno, co mám. Einstein, ten by snad získal zájem, přízeň a žár. Bourám sály svou písní, což bych měl teď upřesnit. Nebourám je samozřejmě sám. Už dlouhá léta mě v tom pomáhá tahle demoliční četa. Je to můj orchestr, který 23 let řídil Ladislav Štajdl. Láďo, vítám tě na mém koncertě. Sám, přátelé, dnes ovšem orchestr hraje pod taktovkou Pavla Větrovce. Já bych si přál, abyste se tady cítili příjemně. Prostě jako doma. Co pak Jiří? Něco snad není v pořádku? To je trošku přehnaný. Doma bych něco pít a jíst a tady se dělá. No dobře, ale to nemůžete, Jiří, srovnávat. Doma má manželka jenom vás. No doufám, doufám. Podívejte se, kolik je tady lidí, to bych nezvlád. No taky jsem si všimnul. Hodně jich tady ještě starších než vy. Z toho si, Karličku, nic nedělejte, páč z mýho pohledu ještě prakticky nejste vůbec na světě. Teď to teprve přijde všechno. No já doufám. No, teď já vím, já vlastně, abych nezapomněl, já vás vlastně musím přivítat dneska mezi skutečný opravdický chlapy. No. Já vím, když jste byl malý chlapec, tak jste si říkal, jestli pak se dožiju těch chvíl. No a ty chvíle přišly a ono to není ono, víte.
Šilháte potom, jestli se dožijete tam těch. To je taková lidská povaha. My jsme na Letní měli jednoho dětka, to už je dávno. Bylo mu 88 let, chodil tam se špacírkou takovou hůlku, jako generál svěží. A já mu jednou povídám, dědo, vy máte radost, že jste se dožil tak vysokého věku, víte? On pak, chcete to holí přetáhnout? Lidi jsou různý. Pořád nespokojený, že? Pořád nespokojený. A s tou svačinou, jak jsem mluvil o tom jídle, to neberte vážně, to byl vtip, ovšem blbej. Nebyl taky ode mě. Ona, Andulka se mě ráno ptala, kam jedu, a povídám, Karel Gott mě pozval, ona pá, to budou speciality. Tak to ti musím dát sebou balíček. A víte, co mě dala? Ona mě má za úplnýho sklerotického blbce. Já to mám dole. Na to jsem se těšil celou tu dobu. To jsou bývalí kamarádi, takhle to je. A já si to potom dole v šatně s ním, víte, co mi dali? Dala mi housku a Gotthaj. Abyste nezapomněl, kam jdete. Gotthaj to znám, to je takový, mezi salámy je to evergreen, taky věčně zelený. Takže nezbývá než říct dobrou chuť, Jiří. No, děkuju, pěkně díky, jste mi to. Díky. Ovšem, takový skutečný evergreen, který přežívá všechny styly, nepodléhá zkáze, to je cirkus. Snad asi proto, že patří dětem, má v sobě magické kouzlo, přináší radost, smích, krásu. Takový cirkus nedávno odjel, cirkus Humberto. A když cirkus odjede, tak vždycky bývá chvilku tak trochu hezky smutno. Utichlo náměstí, jakoby náhle stín, plakáty déšť strč z nároží a poslední aplaus už stín. Dálky jsou šůry měst, ve tvářích brázdy cest, dědictvím dávným spoutaní své poselství zas dáš linést. Čas tuhle štaci už svá, zmizel klas i principál. Rozvážej světem, úsměvy dětem, tuším, co žene je dál. Krev toulavá, svá kouzla má, má moc pár křídel, jak vítr z hor se hrát. Krem toulavá, svá kouzla má, má moc i brát, i dát, má sílu pouta. To vím jen já a pan Pas.
někdo všech 5P, někdo zase nemá. Má někdo všech 5P, jiný vyjde s dvěma. Neplač, děvče, lepe, máš-li jenom 2P. Správným rytmem dá ti srdce tepe žít. Je přece velkolepé, nech řečí, ve s námi život stečí. A směj se, to ti svědčí, vždyť holce, která brečí, je na nic všech 5P. Bravo, bravo, Jirko, to bylo fantastický. Když jsem vás pozoroval, tak mě napadlo, že bys mě mohl konečně seznámit. Samozřejmě rád, Isolde Wilk, moje partnerka. Německy. Freut mich se. Isolde Wilk a Tristan Korn. Dankeschön, Isolde. Jirko, já jsem to tak nemyslel, když mě samozřejmě těší, víš, ale já jsem myslel, že už bys mě mohl konečně, vše nejvyšší čas, seznámit s tajemstvím tvého pohybového nadání. Víš, to je trochu nespravedlivý od přírody, že prostě jeden zpěvák je ze dřeva a druhý je z gumy. Jde na to. Když ono na druhou stranu někdy je lepší, když říká, že jsi dřevo, než že jsi guma. Tak to jo. No, ale já myslím, že nakonec dneska je jakový výjimečný den, já myslím, že by to šlo. Nakonec já jsem na to zvyklý, mě mladší kolegové žádají o radu, že říká, ptají se, jak, když mohu, pomohu, většinou nemohu, ale samozřejmě to chce trénink. Cvičit se. To třetí znám, děkuju. To tři, ano. No tak dobrý, no takže vlastně doma ribstoli máš. Ribstoli mám takovou malou poplašnou. Ribstole není pistole, Karle, to je velký rozdíl. A velký? Jo. A opravdu tak velký, že mě kvůli tomu nenaučíš tancovat. Aspoň takovej rychlokurs, Jirko. No dobře, tak to vezmeme jinak. Tak no. Chodí tu míš, Karle? Chodím perfektně, Jirko. No tak senzace. Tak podívej, tak uděláme to tak. Postav se sem a udělej 3 kroky tam. Aha. Perfektní. Sice jsi udělal jenom 2, ale jinak je to vynikající. No tak to už vlastně umím tancovat. No ještě ne, tak docela, my musíme ještě udělat 3 kroky nazpátek, víš, aha, na druhou stranu. Jako. Ano. Tak teďka udělej ty 3 teda, jo. 1, 2, 3. Perfektní, Karle, perfektní. Opravdu, ty děláš pokroky prostě. Tak já jsem vlastně pokrokovej zpěvák. No, teďka přijde ten největší moment, nejdůležitější. Teď musíme totiž ty 2 kroky, ten krok tam a ten krok nazpátek spojit v jeden.
To je to nejtěžší. Tak to je těžký. A neodložíme to. Ne, tak ne. Dobře, když tak jsme se do toho pustili, že jo, tak já to udělám s tebou. Ale se mnou, ano. Tak. Raz, dva, tři, raz, dva, tři, raz, dva, tři, raz, dva, tři, raz, dva, tři. No to, Karle, no to je senzace. No, já se zblázním, no to není možný. Lidi, nový Fred Astaire v Praze. No to až uvidí hra bez tak, on jde do důchodu. Hele. Karle, no to je, vydrž. Hele, co jsem se ještě naučil, jo? Není možný, ne. Já to nevyřeším. Karle, vydrž. Nebo radši zadrž. Zadrž. Jsi spokojený. Velmi, velmi, jsem zase. No tak teď už to chce jenom Uno. Jo. Jiří Korn a Uno. Díky. Víte, každý herec je tak trochu zpěvákem a obráceně to, myslím, platí rovněž. Sám jsem jako herec samouk, žádné školy na to nemám, ale je to na mě, doufám, znát. A tak když tady vidím tolik známých hereckých tváří, mám trému. Ztrácím jistotu, jestli můj verbální projev není tak trochu diletantský. Karle. Ano. Já jenom, pokud se týká nás herců, tak ti můžu říct, já teda nechci, jako, já opravdu myslím, že to není v pořádku. Podívej se, mě aspoň osobně to vyloženě rve uši. Víš, je to teda hrozný, víš, já teda nevím, oni se ti to asi v ostatní boji říct, ale já ti to řeknu takhle. Podívej se, já někdy opravdu ani nepoznám, když jsi přestal mluvit a začal zpívat. Páteční plán
neděle v bílém, kam se to ztrácí, za jakou hráz, hrstička zpráv o někom milém, vzduch polihácí. Loňský mráz, kam se to ztrácí? Co vlny odnesou, zpátky se nevrací. Kdeže loňské sněhy jsou, kde zůstal ten letní žár? I láska se vzdálí, jak déšť nenadálí. Byla jen průběh na řasách vzpomínek pár. Kam se to ztrácí? Kam se to ztrácí? Vzpůsob pojáčí před loňským mrází. Řekni mi, kam se to ztrácí? Jak snad má brát dny, jak přijdou, žít jako ptáci, neptat se dál, kam se to ztrácí. Co plny odnesou, zpátky se nevrací, kdeže loňské sněhy jsou, kde zůstal ten letní žár. I láska se vzdálí, jak déšť nenadálí. Zbyla jen průběh na řasách vzpomínek pár. Kam se to ztrácí? Kam se to ztrácí? Vzduch pojáří před loňským mrází. Řekni mi, kam se to ztrácí? Kam se to ztrácí? Člověk se vlastně nikdy nepřestává učit, alespoň neměl by. Takže já si vážím každé dobře míněné rady a snažím se tak rozmotávat ono spletité klubko života. Dneska už mě tady dobře poradil Jirka Korn, Luděk Sobota, no ten mě moc neporadil. A já si vzpomínám, že kdysi před léty v jednom mém programu Veslaném mě velmi moudře poradil člověk, kterého si velmi vážím a jsem rád, že je tady dneska večer mezi náma velký znalec života, vína a žen. Miroslav Horníček. Vítám vás. Děkuji, děkuji. Vzpomínám taky na ten pořad ze Slanýho, na Janíka Roháče, který ty vaše pořady dělal všechny, že jo? A byl jsem poctěn, že jsem byl jedním z vašich hostů. Já jsem tenkrát chtěl znát od vás klíč
jak na to, jak pohotově a správně odpovídat. Pamatujete? Ano, pamatuju. Ano. A já jsem vám dal jednu radu, jestli pak ještě víte dneska. Samozřejmě, já si to pamatuju. No. Nikdy neodpovídat, na co jsem byl tázán, říkat to, co znám. Tak, ano. Takhle, ano. Pomocí této metody jsem se proplazil střední školou až k maturitě. A když se kantoři ptali na cokoliv, já říkal, co znám. No. Mě by zajímalo, jestli to funguje, tento systém, ještě dneska. Jestli ještě dneska umím odpovídat, pohotově? Ano. No, jo, všude, kromě domova. Tam to nevychází tam pořád, tenhle systém. Žena už ten trik zná. Už to prokoukla za těch 41 let. Zkusíme to dneska, no, takže já bych se ptal. Vy, ano, jo? Já se budu ptát. Dobře, položte. Jakýkoliv vám, dotaz, já vím všecko. My jsme vám připravili křeslo, no, stolek, jako při hovorech H, kde jste měl vždycky dobré červené víno. No dobré, nevím, no, ale toto je určitě víno, dobré. Prostě, no. A můžu už si sednout? Ano. Děkuji. Tak já bych začal první otázkou. To bude nejlíp. Sledoval jste, Mirku, poslední Formuli 1 a jaký máte názor na organizaci? Poslední Formuli 1 jsem sledoval, jestli to byla tak, kdy vylít do těch svodidel, vylítli mu kola, on sám hořel, za 16 vteřin ho uhasili a já jsem v té chvíli zavřel oči a na tohle nemám nervy. A už jsem je pak nechal zavřený, prostě jsem usnul, jo. A já mám ve spaní takový stavy zvláštní, že já spím, neprobudím se, ale vstanu, jdu do špajsky a tam ukradnu cokoliv sladkýho. Třeba pytlík rozinek. A ty sežeru ve spaní všecky s ním, že jo. A teprve ráno podle toho zmačkaného pytlíku pochopím, že jsem byl ve špajsce. Tak ten pytlík dám do koše na papíry, pod papíry. Ale přijde žena uklízet postel a volá mě, říká, pojď sem. Kde pak jsi byl v noci? Já říkám, kde bych byl, jsem spal, ne? Říkám, ne, ty jsi byl ve špajsce. Říkám, prosím tě, já ve špajsce. Já ani nevím, kde ji máme. A ona odkryje polštář a tam leží jedna jediná zatoulaná rozinka. Jedna. A říká, tak se podívej. Říkám, vidím, co to je. A říkám, co to je? Rozinka. Tak já takhle seberu, že ukousnu. Říkám, neblázně, rozinka, ochutnej, to je štěnice. A... Já vám, Miličku, děkuji za odpověď na otázku ve věci Formule 1. Ale... Mně se líbí, že televize dodržuje své předpisy a že mi sem frkli limonádu. Takže protože jsem moc... od jisté doby totiž nesmí alkohol před televizní kamery, taky si všimněme, přátelé, jak prudce stoupla úroveň našich programů. Takže se televize moc nevycajchnovala, jako se říkalo v Plzni. Ale je to dobrý ročník limonády. Dobrý ročník. Ale ještě vám řeknu, jak to skončilo s tou mou neřestí. Já jsem sám asi před měsícem poprosil svou ženu, aby zamykala na noc špajsku. Aby už, já jsem náměstíčný, já tam chodím to. Protože já jsem tam přišel to asi měsíc a vidím ve stadionu takovou kostečku, že jo. Tak jsem to rozbalil sněd a no to divnou chuť to bylo. Má to byla polívková kostka. Jugoslávská kokošna jucha. Já jsem vás chtěl pozdravit určitou větou. Samozřejmě, že mi vyžral sovák. Jo? On mě vždycky vyžere větu, když jsme spolu točili, tak než mě to stačilo napadnout, tak on to řekl. Já jsem vás chtěl přivítat jménem důchodců mezi dospělé lidi. Jo? Ale on už to řekl líp, jako, že mezi skuteční chlapy. No, na co si ještě počkáte, 5-10 let, ale... Dospělost už se dostavila, nedá se nic dělat. Tak jsou nějaké písně, které se vám které líbí z mého repertoáru? No, zaprvé, já mám rád vůbec vaše písničky. A je jedna, na kterou strašně rád vzpomínám a kterou jsem měl doma. Schválně, jestli si ji vybavíte. Nemyslím, že byste ji zpíval, to ne. Dejte mi jen píšťalu a hůl.
A vidíte, kdybyste mě ji nepřipomněl, tak já už skoro ani nevím, že jsem to někdy nahrál. Já to měl doma na desce. Ale byla to pěkná píseň. No. Tak až při příštím vašem jubileu, ano, jestli mě pozvete samozřejmě, tak vám slibuji, že tuhle píseň vám zaspívám. Jestli to dožijete. Díky. Miroslav Horníček. Dobrý den. Dobrý večer. Jsem tady. To mě těší, Jirinko, i když máte trochu zpoždění. No. Pojďte někam, vás tady posadím. No moment, jak to posadit? Já jsem si myslela, že napřed... Já jsem taky proto přišla, že jak si my dva... My dva co? Tady, no. Jako, že budeme zpívat. Zpívat? Spolu. To je novinka. Tady, no ona to novinka není, ona je to starší věc, ale je to pořád hezký. Jmenuje se to Zvonky štěstí. Já jsem se to naučila. No. Protože tamto už to zpívat nemůžete, že jo? To nejde, to je nesmysl, ta už vám z toho vyrostla. No. Takže kdybyste dal kapele pokyn a že jsme začali. Jiřinko, to není jen tak zpívat duet. Takovou věc si musíme přece předem spolu trochu připravit. Jo, vy si to musíte... Vy zkusit si to nějak... Zkusit? Vy si to s každou zkusíte napsat. Vy jste mě nerozuměla. Já jsem myslel prostě, že dva hlasy, i když kvalitní, ano,
nemusí zrovna k sobě pasovat. Je potřeba najít správnou tóninu, ideální polohu. Polohu? No tak já jsem teda spíš zvyklá zpívat ve stoje, ale no jestli teda chcete, tak to já kvůli vám. No ale tady před lidma, že já to... No Jiřinko, já bych vám taky rád ještě připomněl, že vynikající herečka ještě zdaleka nemusí být vynikající zpěvačkou. No ale jsou takový, že jo? No. Já bych strašně ráda, tak kdybyste dal ten pokyn. Tak dobře, tak že jste to vy, já udělám naposled výjimku. Tak Rudolfe, začni, prosím. Zpívám rád a je to na mě, doufám, znát. Zpívám rád, že chtěl bych trochu štěstí dát. Častokrát, když celý kraj šel v písních spát, zvonky štěstí já slyším v dálce znít a hrát. Zpívání je, mám zu všetkého najradši. Zpívání je, moje chvíle najkrajší. Zpěvaně jsou jako v rozprávkovom sně. Zvončík štěstí a i pre mě v dálce krásně dně. Vyznání, vyznání krásně zní. Poslouchám, ach, chvěje se mi trémou hlas. Zvonky štěstí, já slyším zpívat v každém z nás. Zvonky štěstí, já slyším zpívat v každém z nás. Jiřinko. Jiřina Bohdalová. Ahoj Ivane, vítám tě. Ivane, prosím tě, ty už vlastně skoro 20 let zpíváš a hraješ se svojí kapelou. Prosím tě, co to je vlastně za styl přesně, to, co vy hrajete? Tak pop to není, rock to není, hard rock to není, heavy metal rock to není, jazz rock to není, country to není, bel canto to asi taky nebude, že? A vlastně dechovka to taky není. Mohl bys nám definovat, co to je vlastně za styl? Já si myslím, že naše hudba je částečně tradiční jazz, to je jak známo hudba amerických černochů, že? Naše hudba je... Naše hudba je taky tak trošku dechovka, což je jak známo hudba československých bělochů. Dobře, děkuju za objasnění. Ivane, mohl by si nám zaspívat nějakou takovou typickou píseň? Pojď, tady. Tady máš mikrofon připraven. Jo, mimochodem, ta kytara, co přijímáš v ruce, je, myslím, Ládi Štajdla, že jo? No, je to kytara Ladislava Štajdla, on za ní chtěl 2000 korun, já jsem pořád nevěděl, jestli ji mám koupit, říkal jsem si, že je to bezvadná kytara, ale že přece jenom 2000 korun je dost peněz, ale pak jsem si říkal, že je to Vídeňka, že bych takovou těžko někde koupil, tak jsem pořád nevěděl, jestli ji mám koupit, nemám koupit, a nakonec jsem udělal kompromis, tu kytaru jsem si nechal a nedal jsem mu prachy. Tak to je dobrý kompromis. To je skvělý kompromis.
Ivane, tak mohl bys nám zaspívat tu písničku, jak se jmenuje? Karle, já jsem si pro tebe připravil písničku, ta písnička se jmenuje Ňu, Ňu, Ňu. Já se omlouvám, já jsem tu písničku ještě úplně nedodělal, přece byl to šibeniční termín, že jo, ale chtěl jsem za každou cenu nějakou písničku ti udělat, tak já ti aspoň zahraju v té, nedokončené podobě, tedy písnička Ňu, Ňu, Ňu. Ňu, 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 New York. No, dál to ještě nemám, tak... Ivan Mládek. Ivane, děkuji za krásnou píseň. Přátelé, já doufám... Přátelé, já doufám, že se vám můj repertoár líbí, nebo líbit bude, že se mně podařilo sestavit písničky tak, aby pro každého tam bylo něco. Ono je totiž opravdu těžké se zavděčit každému. To byste nevěřili. To byste nevěřili, jak je těžké zavděčit se každému v programu. Někdo má rád vdolky, ten druhý zase holky má rád. A tak je to rovněž s písněmi. Někdo prostě má rád pomalejší, které jdou k srdci, někdo zase ty rytmické písně, které jdou do nohou, do krve. A já jsem se snažil... Prosím vás, co to tady děláte? Vy tady něco hledáte, nebo co? Co říkáte? Ptám se, co tady děláte. Ne, já jsem vám tady ztratil tady takový klíček malej, aluminiovej. Asi takhle veliký klíček z aluminia jsem tady ztratil, tak ho tady hledám. Já prosím vás, ale teď tady nemůžete hledat nějaký klíček, Já bych ho nehledal, kdyby ho tak nutně nepotřeboval, já ho mám totiž na kolo. Já mám vzadu takový zámeček na kole, víte, já to mám uzamčený, tak potřebuji právě ten klíček. A dobře, já vám to věřím. A já ho měl v kapse, víte, já tam mám kapesník a šáhl jsem tak jako do kapsy takhle a cinklo to najednou. A byl pryč. A byl pryč, jak to víte. No tak to je logický, že jo, když vypadne a nenajdete ho, ano, no, je pryč. Ano, ano. No, a on právě vypadl takhle jako dolů vypad a byl pryč, no. No dobře, ale teď tady... Malej takovej aluminiovej klíček to byl. No dobře, ale... takhle veliký byl z aluminia, ale teď ano. Je těžký tady... Já bych ho nehledal, kdybych ho tak nutně nepotřeboval, víte, ale já ho mám totiž na kolo. Já mám vzadu takový zámeček na kole a já to mám uzamčený, tak potřebuji právě ten klíček. No dobře, ale teď... A já jsem šáhl takhle do kapsy a vydal jsem kapesník takhle a slyšel jsem ještě, jak to cinklo a byl pryč, no. Malej takovej... aluminiovej klíček. Já vím, to už jste říkal jednou. Takhle veliký ano. Byl. Ano. Z aluminia. Aluminiovej. Já mám totiž vzadu na kole takový zámeček, víte? A já to mám uzamčený, tak potřebuji právě ten klíček na to. Já vám to věřím. A tím, ale... že jsem takhle vyndal ten kapesník z kapci, tak jsem ještě slyšel, jak to cinklo a pryč byl. No. Ale teď ten nemůžete... Takhle veliký byl. Z aluminia, aluminiovej. Ale to už jste jednou říkal, že jste ztratil malej klíček z hliníku, to už jste ano. Říkal tady. Co říkáte? No hliníkovej. Ne, aluminiovej to byl, z aluminia klíček aluminiovej. Dobře, ale to je jedno, no tak hliník a aluminium to je jedno. To je jedno, no. Ale tohle byl aluminiovej, tohle to právě. Dobře. A já jsem, jak jsem šáhl takhle do kapsy, víte, vyndal jsem kapesník, ještě jsem slyšel, jak to cinklo a pryč. No jo, ale to je těžký teď. A já musím domů, víte, poněvadž manželka vždycky kroutí hlavou, když přijedu pozdě.
No a tak to není zase tak strašný, když manželka kroutí jenom hlavou. No, no. Jo, ale s mojí hlavou. A tak to jo. Tak to jo, prosím vás, ale tadyhle něco leží, co? Není to nějaká majonéza nebo co, no, to není klíček. Ale prosím vás, řekněte nám, kde jste přesně ten klíček ztratil. No tak přesně tadyhle vzadu, než vyjdete dovnitř, tak tam u těch dveří. No dobře, ztratil, ale prosím vás, proč ho teda hledáte tady? Když jste ho ztratil tam, tak proč nehledáte tam? Tam je tma, tam člověk nic nevidí. No, no jo, tak dobře, dobře, tak prosím vás, pojďte, půjdeme tam. No dobře, já vím. Felix Holzmann a jeho aluminiový klíček. Nesmí ztrácet čas, já bych svou lásku nepropásl, je to krásné tančit s ní do sladkých dní. Dlouhá noc končí svítáním, ať zítra šanci má, co dnes v noci začíná. Máš dresy v barvách butiků, pár průšvihů máš na triku, už se říkat, mám tě rád, to kde kdo zvlád. Dlouhá noc končí svítáním, ať zítra šanci má, co dnes v noci začíná. Odejít se nedá, najde ten, kdo hledá, nevěř náhodám. Dlouhá noc končí svítáním, ať zítra šanci má, co dnes v noci začíná. Přátelé, při minulém jubileu jsem vám tady v Lucerně sliboval, že co píseň, to hit. Karle, my ti tenhle ten večer nechceme kazit, ale nechat to tak nemůžeme. A co se stalo, kluci? No co se stalo, my jsme ti před časem přinesli právě sem do Lucerny jednu takovou písničku.
Holky z matematicko-fyzikální fakulty se jmenovala. Evidentní šlágr, jo, evidentní. Ano. Jenže od té doby jsme ji nikdy, nikde neslyšeli. A tak jsme se tě přišli zeptat, kam jsi zašantročil. No jo, chlapci, to je prostě, to jsou osudy písní. Z jedné se stane hit, z druhé ne, no asi se vám zase tak moc nepovedla. Ne, ona chyba není v té písni. Ta píseň je v pořádku, ale ty ses nám moc neosvědčil. Ano, a my jsme ti přišli oficiálně oznámit, že ti tu píseň odebíráme a dáme ji někomu jinému, ne, počkej, lepšímu. Počkej, počkej, no tak já si vzpomínám, že ta píseň zase nebyla tak špatná, no. Tak možná, že aranžmá se nepovedlo. Ano, třeba... aranžmá bylo příšerný, to dělal Rockl. Ne, no tak možná, že to chtělo zvolit jiné tempo. Chtělo, jenomže to dirigoval Štajdl, no. A ty myslíš, že Štajdl dirigoval písničky jiných skladatelů správně? Karle, teď ty jsi nám s tím svým kamaráčovtem celou tu písničku doslova zabil. Ty jsi vyloženě vrah dobrých nápadů. No počkej, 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 chlapci, já si vzpomínám, že taky ta píseň nebyla tak úplně původní. Jo, tak jestli vy nejste tak trochu zloději dobrých nápadů. No vidíš, a tím víc by ses měl stydět. My jsme ji poctivě ukradli a ty jsi ji zabil. Chudák písnička. Nikdo ji pořádně nezná, ale už je za ní 6 paragrafů. No. 6? Byla řeč o dvou. Krádež a zabití. Příklad. Ty jsi zpíval ve strašné úpravě a tím jsi veřejně zhanobil. 3. paragraf. Ne, ta píseň byla strašná. Já jsem nic horšího nespíval. Pomlouvačná kampaň. 4. paragraf. Kluci, počkej. Já myslím, že bychom se měli nějak domluvit. A pokus o korupci. 5. Ta píseň byla katastrofální a každý mě to tady dosvědčí. Křivý svědectví, to je ten 6. No. A máš to. Ano. Podívej se, Karle, tebe může zachránit už jenom tohle. To je naše nová píseň, jmenuje se Holky z právnické fakulty, zpívej. Jo, Karle, mohli bychom ti v té písničce zpívat takovej nenápadný sbor? No, když vám nebude vadit mě dělat trochu křoví, tak... Nám to vadit nebude. Jsou i klenuté, víc než ta tvoje kantilena. Běž vyznat lásku té či té, nad krásou tou stichneš jak pěna. Jsou krásné, jsou i nevinné, víc než ta tvoje kantilena. Tak ona už je říkat ne, rychle běž za štěstím. Chytré jsou víc, než je zdrávo. Holky z právnické fakulty, hlavně mají lásku a právo. Holky z právnické fakulty, trochu víc osladěj kámu. Holky z právnické fakulty, všechno znají, vždycky jsou v právu. Holky z právnické fakulty. Jsou smutné, až se tají dech. Jsou smutnější než kantiléna. Krásné i v černých talárech, júdr si dávají před svá jména. Mají tvary jako paragraf, víc dají než dá ti kantiléna. Jestli si posel dobrých zpráv, čau lásko, řekneš jim. Chytré jsou víc, než je zdrávo. Holky z právnické fakulty, hlavně mají lásku a právo. Holky z právnické trochu víc osladěj kámu. Holky z právnické fakulty, všechno znají, vždycky jsou v právu. Holky z právnické fakulty, které jsou víc, než je zdrávo. Holky z právnické fakulty, hlavně mají lásku a právo. Holky z právnické fakulty, trochu víc osladěj kámu. Holky z právnické fakulty, všechno znají, vždycky jsou v právu. Holky z právnické fakulty. Holky z právnické. Holky z právnické fakulty.
Karel Číp a Jaroslav Uhlíř. Když se sny namalujou, náš spěch a sklon nedoženou, ještě že jsou blízko nás chvíle těch dní obyčejných, kdy se svět kolem nás pozastaví. Přátelství.
ten zas vymění příjmení. Třetí smí, že získá slávu, když se naopak nezmění. Jsme přátelé, ty postavy známe, jak léta jdou, jen dozráváme. Sta různých a plánů máme a jeden základ, staré přátelství. Nejlepší základ, staré přátelství. Ano, přátelé, své kolegy, zpěváky a zpěvačky, doopravdy potkávám jenom v zákulisí, na scéně se vlastně jenom střídáme. A tak mě napadlo, kdy my jsme si vlastně spolu naposled pořádně zaspívali dohromady. A tak si myslím, že bychom si to měli teď vynahradit. Hudba není zlá, hudba lidi zná, všechny řeči světa vynahradí a nejsi s ní sám. Hudba není zlá, hudba lidi zná, k vám taky sama hovoří a já jí jenom pomáhám. To se může stát, že lidé pláčí sám. Případ znám ve svém podání. Si ty proklínáš, kříž svůj sotva vláčí. Zazní tóny a najednou stesk to zahání. To se může stát, že lidé slávnou před velkým cílem, horou nejvyšší. Horou nejvyšší. To něco zpívá, je to Vánoc s písňou vábivou. Zazní tóny a najednou stesk to utiší. Hudba není zlá, hudba lidi zná, všechny řeči světa vynahradí a nejsi s ní sám. Hudba není zlá, hudba lidi zná, mám taky sama hovoří a já jenom pomáhám. Dám mnoha tváří, je i matkou, která pohladí, je i dívkou a bude dcerou bílem stáří. Zazní tóny a bude to skok za zlomání. Hudba není zlá, hudba není zlá, všechny řeči světa vynahradí, a nejsi s ní sám. Hudba není zlá, hudba není zlá,
tiše odporoučím, já se tiše ztratím jako lhář. Ráno ke mně bývá kruté, říká, že mám tváře žluté, víčka šedá jako popela. Zábava už vázne, říkám si, běž blázne spát. Noc letmo jak zmínka, můžem ke vzpomínkám dát. Zůstala mi na jazyku pouze příchuť okamžiku, stálo se mi chvíli, že mám rád. Přátelé, přišel okamžik, kterého jsem se obával už od začátku představení. Okamžik loučení. Já vám děkuji, že jste přišli. Děkuji za fantastickou atmosféru. Díky zkrátka za tento večer, který v tomto okamžiku už se stává minulostí, ale já vím jedno, že na něj budu dlouho vzpomínat. Takže někdy, někde zase brzy nashledanou.